Prosím tě, já bych se tě chtěl zeptat za prospít. Ty jsi zvíjel pole position na dnešní závod. Jak to vidíš tvoje šance v tomto počasí, který se nám tady udělalo? Hele člověče, tak bude to docela těžký, protože je chladno, záleží jaká bude konkurence, která je teda hodně vysoká. A jaký kdo zvolí gumy, no, uvidíme. Druhý závodník za tebou si taky vzal čas 2.11, takže budete mít celkem vyrovnaný boj. Jak vidíš tyto šance? Ten kluk je hodně dobrý, přesedlal z Bavoráka na Hondu, takže v tom já vidím svoje plus, že by mohl Bavorák bejt, ale víš co, hele, to se uvidí po startu, jo, jak se to rozjede. Tak jo, takže hodně štěstí přeju. Děkuji moc. Dnešní závody, jak jsi se cítil při startu z pole position? Hele, tak start, co mi povedl, si myslím asi úžasně, ten se mi povedl. Ale ta nervozita, hlavně únava po těch třech dnech je fakticky znát a já jsem byl z posledního, takže jsem dělal fakt jako strašně hodně chyby, což mě dohnalo tam, kde mě to dohnalo, ale za to vyústilo v krásný souboj s mým kamarádem z Německa, takže si myslím, že závod byl úžasný. Jo. Děkuju. Vyšlo počasí, trať se zahřála, jak fungovaly pneumatiky? Tak ta moje pneumatika už je trošku v horším stavu, takže občas klouzala, ale jinak jako super. Tak fajn, gratulujeme k prvnímu místu. Děkuju. So Helmut, herzlichen Glückwunsch zum zweiten Platz. Danke. Du warst ja mal hin und wieder vor Michael. Da hat er sich mal verbremst im tiefsten Punkt. Ah, okay. Und dann bin ich durch. Und konnte ich aber nicht halten? Der hat spitz wieder reinbremst vom Omega und dann war es weg wieder. Dann waren wir wieder gleich und hat wieder gerutscht, wieder hin und her. Aber war ein schöner Kampf. Und dann den zweiten Platz im Endeffekt zufrieden. Super. Super. Glückwunsch. Klasse. Okay. Bis zum dritten Platz. Ja, danke. Von welcher Position bist du losgefahren? Von der 4. Von der 4. Und wie ist das Rennen von deiner Seite gelaufen? Start war super, gut weggekommen. Nach gegen die leistungsstärkeren BMWs und dann vorne. Bist du aber direkt auf den dritten Platz gefahren oder hat es ein bisschen gedauert? Nee, ich habe mich wieder auf der 4 eingeordnet und habe dann im Verlauf. Erst beobachtet und dann zugeschlagen. Genau, beobachtet, super. Zugeschlagen. Ja, klasse. Vielen Dank. Herzlichen Glückwunsch. Bis zum Podium auf dem dritten Platz. Die schnellste Honda CBR 1000, der Rico Schönherr mit 2.12.
613. Herzlichen Glückwunsch. Bleib oben. Auf dem zweiten Platz mit der schnellsten Susi im Feld, der Helmut Fürst mit der schnellsten Runde von 2:11.773. Herzlichen Glückwunsch. Und der Sieger mit einer BMW S1000 und der schnellsten Rennrunde ist der Michael Molnar mit 2:11.257. Nach hinten, schau hin, danke.